Roman Jibavý a Zdeněk Kolář po vítězství tady v prvním kole debla na ATP Challengeru v Popradu, když porazili ve dvou světech španělsko-italskou dvojici Dante Munoz, Dela Nova a Mateo Viola v poměru 6-3, 6-4. Tak začnu u vás, Zdeňku, jak byste zhodnotil to vaše vítězství? Tak chvílema jsme hráli dobře, chvílema to bylo takový minely, nebo nevím, jak bych to nazval, ale tak vyhráli jsme a to je to nejdůležitější. Co vy, Romane, jak byste to viděl? Jak říkal Zdenda, no, co jsme dobře začali, hráli jsme dobře, ale prostě pak jsme vždycky vypli na game na dva, nějaký blbý gamy jsme úplně odehráli a naštěstí jsme to fakt otočili a vyhráli jsme, no, bylo to, oni byli nepříjemný, dobře hráli, zezadu hitovali, takže to takový, bych řekl, divný zápas trošku, no. Když půjdeme postupně v prvním setu, tam jste soupeře jednou breakli a to hned v úvodu, to asi hodně pomohlo. Tak pomohlo to, ale my jsme věděli, že na Liternu si ty šance dokážeme vypracovat, pak jsme měli ještě další, že jsme měli tři neuvedy na Liternu, to jsme neuhráli, ale na servisu jsme byli konstantní, drželi jsme si, hráli jsme dobře a na Liternu prostě ty šance jsme pak akorát nedokázali využít, ale jeden break a ten nám stačil. Romane, vás se zeptám, už to tady Zdenda mluvil, těch příležitostí tam pak bylo několik, sami jste odvrátili 6 breakballů, tak to asi bylo hodně klíčové, že jste si podrželi ten servis. Jo, tak určitě, no, vlastně první set, protože jsme měli klidně vyhrát 6-1, 6-2, protože jsme tam byli fakt lepší, hodně první set, pak se to trošku otočilo, druhý set byl vyrovnanější, vlastně pak jsme blbě jsme zahráli game do stavu 1-2, kdy jsem si prohrál servis, nebo já jsem ho zahrál spíš blbě, a pak naštěstí jsme hnedka shodou breakli zpátky a prostě to bylo takový, nevím, necítil jsem se moc dobře, chvílema to bylo super, pak najednou minuli, takže naštěstí jsme to ten poslední balon spal ten kousíček do autu. Už jste to zmínil ten v druhém setu, tu čtvrtou hru, kdy jste si prohrál ten servis, tak jak to tam probíhalo? Co tam bylo špatně? Nevím, prostě začalo se, bylo, myslím, že jsem začal deblem, pak hnedka chyba, no tak 0-30, tak to už si vždycky hraje ten game hůř, no a pak vlastně jsme tady docela nějak zahráli na 30-40, už nevím, co tam bylo a za celou 30-40 jsem dal znova debla, no, takže to se prostě nesmí stávat, no, ještě hlavně v deblech, když je vlastně důležitý každý balon. Zdeňku, vás se zeptám, asi hodně klíčové bylo, že jste se dokázali vlastně hned v zápěti vrátit a udělali jste break. Jo, určitě, tam myslím, dokonce měli ještě soupeře 40-15 na servisu, ale říkám, no, my jsme zahráli vždycky, že se nám to sešlo, zahráli jsme výborně a na to jsme pak zahráli hrozně špatně, ale tam v tom gemu se nám to pak sešlo, jsme zahráli dobře, dvě výměny jsme dobře vyhráli, a byli jsme zpátky, takže to bylo určitě výhoda, že jsme nemuseli dotahovat 1-4, ale že jsme nedokázali breaknout zpátky. Kde se to tam zlomilo potom v tom druhém setu? Tak ten prostředek si myslím, že jsme zahráli dobře. Začátek ten nám úplně nevyšel, prostředek jsme pak prostě zahráli dobře. Dobře jsme zareturnovali, zaservírovali, tam ten prostředek toho druhého setu si myslím, že rozhodl. Romane, vás se zeptám, překvapili vás něčem soupeři dneska? Ani ne, jsme tak počítali, no tak oni to jsou oba dva, to jsou dobrý singlisti, myslím, že možná byli kolem stovky v singlu dřív, takže bylo jasný, že budou hrát dobře zezadu, budou dobře returnovat. Servis jsem věděl, že budou mít slabší, takže jsme tak šli do toho, to, co jsme čekali a když by nebylo ten začátek druhého setu, když jsme nezahráli hůř, tak to mohlo být úplně vlastně v pohodě, tím se jsme dostali do zápasu a naštěstí jsme to dobře otočili zpátky, no. Zdenku, vás něčem překvapili soupeři? Asi ne, Roman mě tak nějak řekl, co budou hrát, takže jsem věděl a hráli přesně to, jak říkal Roman. No. A na returnu jsme si prostě ty šance dokázali vždycky připravit a buď se nám to podařilo proměnit, nebo ne. Tohle je vlastně váš druhý turnaj v řadě, vy jste se už spolu utkali, teda zahráli debla minulý týden v Itálii, tam jste skončili v prvním kole, teď jste postoupili, tak asi spokojenost. No tak určitě není náš cíl tady vyhrát jedno kolo, takže doufáme, že budeme pokračovat dál a v té Kaltany setě to bylo prostě takový, oni to nakonec celý vyhráli, což jsme taky nečekali, mysleli jsme si, že tam máme docela dobrý los a oni zahráli fakt dobrý zápas, kde jsme měli, bych řekl, hodně smůly, že se to blbě scházelo a vlastně nás pak porazili hodně, ale pak to celý vyhráli, takže určitě nějaká kvalita tam měli a prostě tam bylo všechno proti nám, bych řekl, v té Kaltany setě, no to tak někdy bývá v tom tenise. Tak jo, díky moc a přeji vám hodně štěstí dál.